Již po 25. se na dvoře v Borčicích oslavoval svátek koní. V krásném prostředí Českého ráje se uskutečnilo tradiční setkání milovníků koní spojené s odborným výkladem a ukázkami úspěchů tamní jezdecké školy. Náš statek leží v katastrálním území obce Všeň, která patří do Semilského okresu. K dvoru patří 70 hektarů pozemků, z toho je 54 hektarů zemědělské půdy a jediná hospodářská zvířata, která chováme, jsou koně. V současné době zde ustájeno něco přes 50 koní. Jinak celé naše hospodaření je založeno na ekologickém hospodaření, to znamená, že nepoužíváme žádné chemikálie a hlavně se snažíme zvlebovat krajinu a dodržovat taková ta zásadní pravidla ochrany přírody. A je to i pro nás velice příjemné, protože žijeme v moc pěkném prostředí tady uprostřed toho Českého ráje. A proto srdečně zveme všechny, kteří se k nám chtějí podívat, nebo kteří by chtěli dát svoje děti nebo vnoučata v létě sem na jezdecký tábor, aby nás přišli navštívit. Zábavný program členů jezdeckého klubu, divácká soutěž, projížďky dětí na koních, to vše bylo zárukou, že návštěvníci akce odcházeli nadmíru spokojení.